ty taky jsi jako, svým způsobem byla pořád na zemínku, že jo, s takovým metaforickým od svého narození, škola, rodiče, systém, že jo, potom já a teď kdo ví, co zase těch jako, no a v tom všem jako se učíme jako zařvat jako ty lvové, jako příslovičný jako lvice, jo, a říct, já to budu dělat podle svýho. A co je tím kritériem? No samozřejmě kritériem správné cesty je zdraví. A to především tělesný zdraví, protože to jako fyzioterapeut a člověk, který léčil už tisíce lidí a znáte jejich historky a sám prožil to hodně, ty změny, ty zvraty, tu vysokou kondici, že a potom zase ty ztráty takový, když byl člověk nemocný, jsem tam, a nebo i takový ty menší cykly, že, které jsou podle toho měsíce, že člověk má jako prostě zastupnou tendence. Tak všechno naprosto ví, že když ty tělesní síly jakoby nejsou v optimu, tak samozřejmě i ty myšlenky, ty životní plány a takové ty představy a ty vnitřní monology a tohle to všechno co prostě jde směrem k tomu nežít ten svůj nejvyšší ideál, protože je to nebezpečné. A to opravdu nebezpečné je. Čili já samozřejmě tohle to neříkám jako nějakou kritiku toho, že si se vzdala tohohle toho extatického života, běhání kolem jezer a plavání v jezerech a lezení na kopců a na sopky a co jsme to všechno dělali, že koupání v potocích a tadadadada, práce na farmách a celé. To může být prostě jako normálně tak, že prostě jako bylo toho na tohle opravdu moc, jo, fyzicky a tak dále. Takže si správně se stáhla do toho, jak jsi říkala, na mě to moc, já chci být jako ostatní, že jo, což samozřejmě pro pozorné ucho Zarathustrovo je jako opravdu návrat do toho Matrixu, zpátky mě tam napojité, protože to mě děsí a vyčerpává. Prosím, tohle to míněno jako pro Michalku, můj archandělku, nejkrásnější vílu, kterou jsem kdy poznal, která ze všech nejvíc víl, který jsem znal, co mě doprovázely na cestách, to udělala nejvíc, jo, a šla až za hranice svých tehdejších možností, že jo, a proto je pro mě jako takovou madonou ikonou, jo, který já mluvím, jo, protože v ní podle mě v té době žil ten archetyp, prostě takovej ten archetyp té krásy, síly, touhy, víry, naděje, mládí, otevřeného života, toho nejnáročnějšího typu, jo, který samozřejmě vyžaduje pro sebe, aby ho stimulovali taky ty nejkrásnější krajiny, jo. Jo, takže, ale platí to pro všechny, že? Svým způsobem, kteří jsou na takové cestě a dneska tady vidíme, tady zrovna projel borec na kole kolem toho jezera a je jich hodně těch, co se padají z těch hor dolů, jako zrovna teďkon ten super horolezec, že jo, jak se jmenuje, ten Švýcár, no, jak byl rychlo horolezec, tak běhal normálně, jsem to viděl, běhal normálně bez zátěže a bez zjištění taky a na ty kopce jako za 2 hodiny, že jo, takže vylezl všechny a slezí je všechny a byl na Matterhorn na Eigru a za 2,5 hodiny, což jiný lidi dělají, já nevím, třeba 2 dny. Zjištěním samozřejmě. A potom teď ale spadnul někde v Himalájích a jedno ten film se zajogovat na Mount Everest a ráno ke snídani zřejmě si dával Lao Tse, taky velkou horu, ale tam se nevrátil, jo, a pak ho našli, jo. A já jsem si tak v duchu říkal, Lao Tse normálně je filozof, jo, zakladatel té školy toho taoismu a ten by takovýhle excesy samozřejmě filozoficky kritizoval, nebo že mi se za tím pousmál, že prostě to je moc, jo, to je moc yangu, jo. To je moc yangu, pokud je to kousek, nádherně se objevují ten Mordo, ta stěna toho, jak je v tom Pánu prstenu, objevuje se za mnou ta stěna toho pohoří Zugspitze, jo. Wetterstein se to jmenuje.